Nazdar, že je Patrangro, vítám vás u 26. dílu z Warhammeru za mistry inovací. Já vás opět vítám dalšího pokračování a dámy a pánové, my jsme dokonali vše, co jsme prakticky potřebovali, až teda neprakticky, poněvadž nám chybí ještě jedna věc. Ale my jsme splnili krátkou kampaň, dlouhou kampaň a naposledy jsme splnili rozhodné vítězství v kampani, kde jsme porazili Silvány, Konkláve, Mohylové legie, Karavana modrých růží a Mauzilion. Tím jsme se jich teda zbavili a tím jsme splnili vítězství v kampani. Takže to máme za sebou. Jinak jsme ve válce konečně tady s válečným hájem utrpení. Ty zkusíme ještě trošku zlikvidovat a doufám, že mi to umožní odbojovat tuhle tu poslední bitvu. Tím budeme mít splněno i Malakajovo dobrodružství. Jinak co se týká Nagarondu, tam to brutálně drtíme. A dneska si sebereme další města, ale další pozitivní zpráva, pokud jste neviděli vy Lenoši Líný ten minulý díl, tak jsme uzavřeli konfederaci s Thorgrimem Nevraživcem a tím jsme dokončili vlastně všechny konfederace, které jsme měli. Belegara vlastníme, Grombrindela vlastníme, Ungrima, to vlastníme téměř od začátku, Torek a Thorgrim, takže super práce. 77 000 za kolo, což je taky super. Tebe si ještě ale vezmu. Tebe si někam pošlu, tebe, ty se mi budeš trošku hodit. Tak, co tady máme ještě? Příštím kole sem budu muset dát tu strážnici. Dobrý, je někde něco, co potřebuji ještě vyřešit? Mečem u štítem. Jako máme strašně moc armád, až jako nemám rád, když dostanu všechny armády a neudělal jsem si je sám, takže No, možná ještě nějaký propustíme. Máme hromadu tady těch agentů a já budu chtít určitě. Jak seš na tom? Proč tady máš tuhle blbost? Dobrý, tebe si třeba můžu vzít, jo? Tebe si vezmu, to není na škodu. Seš sedmička. 26, ale to jsem říkal, že jo, ty jsi taky dobrý. Tak pojď. A ty seš tenhle ten Loisa. Dobře. Dobrý, takže vás úplně nepotřebuju. Tebe taky úplně nepotřebuju. A možná ještě ty by ses mi líbil do armády. Sice tam budeme mít hodně agentů nebo hrdinů, ale to nevadí. Dobrý. My tady budeme likvidovat dál. Tady jsme vlastně říkali, máme kompletní hradby, takže tam i kdyby na mě někdo šel, tak si myslím, že to dokážu bránit. V konfederaci nemáme vůbec koho. Tohle to sebereme v příští, možná tady tu, Barondina možná propustím, no. Nevadí, ale hlavně mi zaber tyhle ty divocí orci, jasně. A tady budu chtít taky ty hradby. Dobrý, tak to bychom měli. Dáme si nový kolo. Barundin je na cestě. Ten taky vyřešil to svoje, co měl, takže jsem spokojený. Máme brutálně velký území, takže taky jsem spokojený. Jenom spokojený, fakt, tahle série, super. Bavila mě, ještě mě teda baví, ale už toho úplně tolik jako dělat nebudeme. Tady máme Cazadora o celou obradu, ten je na cestě. Už nám tady v té sérii toho jako moc nezbývá. Chtěl bych splnit ty dobrodružství a pak už uvidíme, jestli nepustíme se do jiné série. Tady už jsme udělali jakoby skoro všechno a už bychom jenom válčili možná s ještěrama. Ale pak bychom spíš převážně bojovali s elfy asi. Jako nebylo by špatný si to jako za ně dohrát, asi možná po večerech, nebo když budu se chtít trošku odreagovat, tak si ho asi
dohraju, abych splnil kompletně. No, tohle se mi vůbec jako nelíbí. Ale je to s Malakajem, což... Můžeme si dát bitku. Dáme si bitku. Porazíme obě dvě a tím si strašně ulehčíme život. Drycha bude teda problém. Časy, vzpomínáte Kukínko a spol, co jsme streamovali za Kyslev. To byla strašná série. Drycha, ten nás tam sekal jak malinu na zahradě. Pokud teda máte někdo zahradu, nebo jestli jste ji nikdy viděli, nevím, když sedíte u počítače, jestli si pouštíte videa se zahradama, ale to je jedno. Tak. Máme docela blbou pozici, docela hodně blbou pozici. Ale já bych mohl udělat tohle. Tak. Tak. Dobrý, ještě něco máme? Nemáme vůbec nic. Tak malou armádu máme. Ty krásu. Ještě nezačali, já už mám ztráty. Počkáme na to, co se bude dít. Za dvě minuty, jo. OK. Podívejte se, jak dostávají. No, já si vezmu tebe. Trošku si zastřílíme. A já bych mohl rovnou sundat tady pana šéfovýho. No, asi taky vezmu. Obří jestřáby, no. Vůbec se neboj, hele. Pojď sem. Co myslíš, dokážeš ho sejmout nebo nedokážeš? Tak zkus tu čarodějku. Nebo čaroděje, nebo co to je. Tyjo, neubližujeme mi tolik na to, že máme 778 síla střelců. Masakr. Tak střílej. Ne, my jim nic neděláme, my jim fakt nic neděláme. Bolí ti to aspoň? Grute. Ty kráso. Ty vole. Tak jdeme na to. Ale jako to se mi moc nelíbí, protože on vystřelí a takový ztráty mi udělá, co to tam střílí, ty paprsky nějaký, nebo teď jste pevný jak hora. Pryč. Ne. Co to je za jestřáby? Dobře. Doufám, že vás nepřijdu, jako, ale... Pustý. Pojď sem. Mazej pryč.
Proč neletíš? Proč neletíš? Normálně mi vysekali jestřáby. Mazej pryč. Hezky. Normálně se vzdejte. To nemá význam, abyste tady... Tak, ty zkusem. Zkus to tam na ní hodit. Počkej, to se mi jako vůbec nelíbí. To se mi vůbec nelíbí. A kde mám vás? Okamžitě dopředu, okamžitě dopředu, okamžitě dopředu. Ty tady trestej dál. Ty mě úplně objíždějí, oni se tady se mnou úplně hrajou. Běž je strestat. Ty běž trošku dopředu. Ty vole, co tam děláš? Vůbec jsem si to nevšim zase, co to je? Kráso, no tak to jako je hustý. Kde seš? Běž taky fajtit. Ty pojď sem. Laskavě střílej tady. A ty laskavě pál po něm. My přijdeme o jednotky. Mazej pryč. Ty kráso. Ty kráso. Moje linie to neudrží. My dostáváme. My strašně dostáváme. No. Tak doufám, že vy se nevrátíte. Ty kráso. Spirit of Grunty! Jalen! Pursuit! Back
Ty vole. Tak to je mazec. Normálně. Mě rozsekali jak nikdy předtím. Ty kráso. Nice. Kolik máte killů? 28, 164, 39. Rozmetali mě jako dost hezky. Jo, on přežil, jo. Já jsem myslel, že jste ho zrušili. OK, zrychlíme to. Pyrrhovo vítězství, ale ty brďo, čuměl jsem, jenom jsem čuměl. Jako tady ta armáda, kterou máme my vytvořenou, jako úplně na válečný háj utrpení, na tady ty lesňáky rozhodně jako není ideální. Ale jako měnit se mi to kvůli 3-4 městům jako nechce. Za prvý bych musel obětovat další čas. Hned jak bych je porazil, tak bych musel znova předělat armádu, takže znova bych čekal dlouhou dobu. Ne. Doufám, že na mě nic nezautočí, protože Malakai by prohrál. To je jako... Možná s hrdinama bych to vyhrál, možná ty vzducholodě, no. Asi bych se bál trošku o tu morálku. 12%, jednoznačně bereme. Ztratili jsme 2 jednotky. A už neútoč. Super, díky. No, tak tohle je mazec. Nájezd na karavanu. Rozdrtit nepřítele, jednoznačně. Nebude mi nikdo dělat nějaký nájezdy. Klan Skrir byl zničen. Novida. Připraven k výkonu služby. OK. A tady my jsme chtěli dát posádku. Je to tak? Je to tak. Tohle to máme všechno. Takže posádku. Tohle mi dává co? Jenom vlastně, jo, všechny vojska, jo, hraničáře, no to úplně nepotřebujeme. Tak, hele. S tebou bych potřeboval zabrat město. Tak poprosím zlikvidovat. Ať se nic nestane Malakaiovi. Tak, super. Legendární bitva odemčená. Já bych ale s tebou rád zabral ten Nagenhof. Tím se tam doplníme. Super, super, super. Tak, to je moje. Předám ti zkušenosti. A my jsme ztratili 2 jednotky. Třeba bych rovnou něco naverbovat.
emphasis on try. Obrana proti čelnímu útoku, no, my bychom potřebovali... Já si vezmu ještě dvakrát zabíječe. Ty půjdeš ještě zaútočit sem. Příštím kole je to naše. Tak. Broku. Je čas. Takže tady to máme. Co ty? Ty stavíš. Tebe ještě budu chtít jednoznačně využít. Takže poběž, Foreste. Pilíře, tady jsme vlastně říkali, že nic nepotřebuji, tohle je úplně zbytečný, tady nepotřebujeme. Takovýhle věcičky my ještě rádi rozšíříme. Máš. Všechno máš. Tak, může bejt. Super. Tak, hele, ty pojď sebrat to město, ať na to nezapomenu. Ty doly v dračím rohu. Doly, už jenom od slova, doly je prostě moje. Tak, díky moc. Tak, předám ti zkušenosti, dáme ti tady útok a síla zbraně. Ty mezi tím. Můžeš jít sem. Ty se můžeš jít taky. S váma asi úplně hejbat nebudu. Tak. Jsou ještě takové věci, které teď tady jako budeme jako klikat, snažím se jako co nejrychleji, aby to nikoho úplně nemrzelo, že jako si tady s tím až moc hraju zbytečně. Dobrý, jdem se ještě podívat na ten Nagarond. Tady rozšířit určitě. Kainův rozšíříme, dáme sem klidně růst. Ty půjdeš zaútočit sem. A ty půjdeš zaútočit tady na tu věž. Tím bychom to tady měli, Belegar mezi tím půjde zaútočit na Hal a Kaldru. A díky moc. Hned rozšíříme, další zkušenosti, dobře. Popření, jednoznačně popření. Province je naše. Tím máme další věcičky. Já kdybych změnil jenom ty příkazy všude, tak získáme další prachy, jo. Je hromada provincí, nebo většinu provincí, které už neřeším, co se týká těch příkazů. Tady to klidně můžeme už taky rozšířit, ať už to máme, ať to nějak vypadá. Prachy, hradby. Tady už bych to mohl stavět jenom na jednotky. Hradby. Rozšíříme. Prachy. A prachy. Dobroš. Se tady tu armádu, která tady pobíhá, ta naše, tak tu už jsme vlastně přeposlali, takže ta by tam za chvíli měla dojít. Thorgrimovi, no, asi než vytvořím nějakou armádu, tak bude konec, ale... Poběž. S váma nevím, no, vaše. Jako asi úplně všechny nepotřebuju jako tady držet. No, radši ne.
Bych si musel ještě pořádně vyhrát, teda abych to, ale mě spíš zajímá tohle. Můžeme? Můžeme. Konečně, super. Tak, my budeme muset ale počkat na to, co tam budeme, a oni mají ty lety. Aj. Co bych... Za jak dlouho budeš? Za kolo. Ale doplněnej budeš za delší dobu, no snad nám to bude stačit. Průrazný střelivo by se mi ještě hodilo. Proti velkým to je ideální, tohle musí stačit, prostě to je. Ty to tady udržíš. A tady to. Pojď sem. Tebe mi je líto, no. Počkej, tak ty pojď sem, už půjdeš do armády. Tohle šoupnu dopryč, ten mě neba. Ani nemá žádný věci. Kašlal jsem na tebe evidentně kvůli tomu. Já ti nemůžu dát pryč? Můžu. Tak a ty půjdeš do armády. Tak jdeme dál. Ať ještě něco stihneme, ať stihneme i tu bitvu. Která mě bude hodně bolet. 81 tisíc, moc pěkný. Jako fakt, kdybych si s tím ještě teď vyhrál, postavil hromadu ještě dalších věcí, já bych mohl cestovat, kdybychom si to mohli vyzkoušet. A tak bych měl určitě daleko, daleko víc. Velká církev. Asi propustíme ty hrdiny. Vadí mi tady, jak stojí. Tak, ukončili se mnou dohodu, jo. OK. To úplně není moc dobrý. A on to tam kompletně zabírá. No tak jako, jestli vyhlásíš válku, já si přizvu všechny spojence a myslím si, že někdo dojde, aby ti tam vysekal. Já rozhodně tvoje území jako v téhle situaci nebo v tento moment nepotřebuju. Já si tam akorát chci ještě zničit ty elfy. Okay. To je zrovna tady, jo. Dobře. Jak myslíš? To já nemám co naverbovat. To bylo. Dobře, no, doufám, že to k něčemu bude, ale mě zajímá. Ty pojď zaútočit na tohle město. Díky, mohl bych to vykrást normálně, ale nepotřebujem. Tak, ty to proskoč sem. To by dám zkušenosti, ať to tam nepřekáží. Nepřítel byl zabit. Vyhnanci Korna jsou zničeni. Ty mezi tím pojď zaútočit na tohle město, to my rádi si vezmeme pod svá křídla. Tak. Vy jste v běhu, vy jste v běhu. Ty pojď sem. Ještě máme kolik? 9 tahů, takže bys to měl stihnout. Tady máme upíry, takže pojď sebrat nejdřív tohle město. Porazili jsme jim teď. Porazili jsme jim teď vlastně všechny armády, takže oni toho už moc nemají. Ale rád už bych si konečně s Brokem tady trošku užil. Tak, vezmi si tady předné staré křivdy.
Takže tady to budeme mít taky vyřešený. Myslím si, že příštím kole sebereme jedno město určitě, pak dáme další. Co vy tady? Já bych to potřeboval stáhnout sem. Koukám, že ty krásu, Hagrav zrovna, jo. Dobře, takže tam se budu muset vrátit. Tak pojď. No, nechal jsem, jako, mohl jsem s tím počítat, že tam nějaká armáda přeci jen musí jít. Hradby hned rozšířit, dám ti zkušenosti. Tobě ještě něco tady můžeme dát. Tak, hele, já budu muset tam poslat Belegara. Dokážeš tam nějakým způsobem dojít, nebo alespoň sem? Dokážeš, dobrý. Tak tím pádem tohle je zbytečný dělat, nebo... Jaká je šance, že na to zautočí hned? Dobrý. Tady nepotřebuju. Rusy tady nechám. Krumbrindálku, ty pěkně už jako lezeš nahoru. Dám ti tady dědice. Co my ještě budeme chtít tady provést? No, Hadra půjde určitě dál, takže tady si sebere věžičku, stočí to tady do hory. S Krumbrindalem půjdeme asi směr sem dolů, okruh ničení, tady to začneme drtit. O nějaký město teda hold přijdeme, i když se mi to nelíbí, ale přijdeme. Tady to budeme chtít určitě vytunit. A prachy. Tak. A tím jsme tady asi úplně skončili, jak je na tom Malakaj. Ty jsi na cestě, tady ještě jedno kolo a můžeme to teda začít rozjíždět. Tak. Jdeme dál. Takže si dáme teda bitvičku. Jsem zvědavý, co nastane, když vyhrajeme. Jestli bude nějaký video, nebo jestli aspoň něco, nějak to bude vypadat. Obávám se, že asi úplně moc ne. Ale jako bylo by to fajn. Nápis Patragone, seš borec, dokázal si všeho. Bylo by to ideální, ale pochybuju, že by mě ani ten Steam jako znal, ale... Mundry, pojď. 79 tisíc. Jako za to by se dalo postavit tolik armád? Jako ještě bych mohl, no, ale to si asi potom budu už klikat sám pro sebe. Já zase jako do nějaký fáze je to zábavný. Teď už to bude jako fakt hodně strávit času na budování, na přesunu. Tady bychom ještě mohli vysekat tyhle ty mouly, jako taky je tady pěkná záž docela. Končili s tou dohru, ale oni postupně se mnou všechno rušej. Nevadí, Hagrav zabereme. No, možná kdybych bojoval, my jsme tam měli ty základní trpaslíky, oni sice se zdají, že by měli něco vydržet, ale oni toho úplně jako moc nevydržej. A bude stačit, když do nich párkrát vystřelej, morálka se tam začne rozpadat trošku, no a je konec. Kdybych tam měl nějaký lepší, dlouhou usí nebo něco takového, tak to potom jo. Tlakva byla zničena,
Nějaký sídla už bylo taky na čase, aby jsme ztratili. Ale já začnu určitě dole u ještěrů verbovat armádu. Ale nejdřív jdu ještě sem. Rozhodně se mi nelíbíš ty teda. Přemýšlím, že bych tě vysekal. Že se obávám, že mi tam vyhlásíš válku a zabereš mi to mě- nebo zabereš, spíš vyplníš mi to město. To úplně jako nechci. Tak, tohle to bychom měli. Ale hodně armády tady, hodně armád. Tak ty za lesem. Zkusíme přepadovku, jako tady těch armád je fakt hodně, jako nerad bych asi, aby na mě zautočili všichni. Možná trošku se ještě stáhneme, nebudeme fakt pokoušet svoje štěstí. Ne, že bych se bál, jako to ne. Malekit ještě k tomu jede, no jasně. Tak, tady se nám to začíná trošku komplikovat, ale to je jen takový ten záchvět toho, že se snaží něco s tím fiaskem udělat. Takže tady to máme všechno, tady nám taky pluje nějaká armáda, doufám, že mi tady něco nesebere. Tak, a teď. Ty pojď zautočit sem. Tak, další město. Prachy. I tobě neseberu ani jeden bod. Neboj se, nezdolný ho dáme. A ty zkus... příštím kole sebrat tohle město. Co tady má na mě? No, jsi skoro mrtvej, takže Leopolda můžeme taky pobít. Vezmeme ještě prachy. Tak. Ten bleskáč vlastně máš, viď? Jo. Tak, tím pádem ty příštím kole bys mohl zautočit na ten griffý hvost, ale s tebou já budu chtít určitě zautočit, vzít si tuhle tu věcičku. Tak, a jdeme na poslední bitvu. Hněv lesa, Dulas proti nám. Očekávané posily 825, jestli to je všechno, mně přijde, že mi jako nikdy neříkají pravdu. Máme zabíječe, máme hrdiny, Malakaj teda dostal jako nablízko, on je jako střelec, to je dobrý, nablízko, já ho dávám kvůli těm perkům, který má. Pro vedlejší projekty necháme, přesně. Co je třeba škoda, tak když my kecáme, tak by bylo fajn, kdyby třeba ten protějšek taky něco říkal, že by třeba odpověděl. To by bylo super. Tak, já ale budu chtít jít. Jako buď můžeme být zde, anebo můžeme jít takhle, což taky úplně nebude asi úplně nejhorší. Ani nevím, jestli jako uvidíš pořádně, bys. Tak.
Ty pojď sem. Ty pojď sem. Kladiva si nechám radši vzadu, já mám trošku strach, jestli sem náhodou někdo nepřijde dozad. Tentokrát ale si vás nechám trošku vzadu. Je to všechno. Tak, posily jdou dozad. Prastarý stromák sesílá nečistá kouzla. Skoncujme s jejich běsněním. Tak, vy už krásně střílíte, to je přesně ono, co jsme chtěli. Tyhle, teď hodíš nějakou petelici. Krásně dostávají. Nevím, co dělá teda. Poraz důla se zlovolného prastarého stromáka. Tak, poprosím, střílej. Půjdeš na mě, nebo nepůjdeš? Nevadí, trošku zrychlíme. Tak pojď. Ty jestřáby musíme zrušit. Držte to. Nádhera. Jenom trošku. Zastřílej si. Tak, mezi tím ty dostaneš. To se neboj. Střílej. Vůbec se toho neboj. Mohl bys ty to hodit tady do něj. Ať ho to baví. No, nic moc. Ale dobrý. Svoje tam uděláš. No pojďte. Trefuj. Potom schválně řeknu, která byla nejtěžší. Hezky. Ty jestřáby ale jsou zajímavá jednotka, hodně silná, když je dobře využijete. Proč? To nevadí. Pokračuj. Tak, střílíme. Kolik máte killů? 12, 65, 60. Z tohohle udělá armádu celou. Co by mě zajímalo, jestli ke mně úplně dojdou. Tak, ty to trošku schytáš. Ale svoji práci si tu určitě udělal. Střílíme. Tak pojď tady na tu levou stranu, pojď taky na tu levou stranu. Trošku
trošku posilníme levou stranu. Yes. Les ožívá, musíme zlikvidovat str... To není úplně ideální. Tak, zkus to zrušit. Tak, držíme pozice. Defenzíva, jak se patří. Jo, dostává, za chvilku nebude. Otoč tu herku a střílej po něm, nádhera. Zastav je. Yes. Ty kráso, nemaj šanci, prostě nemaj. Je tady výhra asi evidentně, zabili jsme ho. A nic jsme nedělali. Běžte si zabojovat ještě, chlapci. Tak tohle to bylo nejlehčí. Nejlehčí, takže nejhorší, kde jsem se nejvíc zapotil a kde jsem teda ztratil malinko nervy, tak bylo proti Skavenům. Tam mi to přišlo asi nejtěžší ze všech těch dobrodružství, které jsme měli. Je pravda, že už si moc nepamatuju ty první teda dobrodružství, ale myslím si, že u těch Skavenů jsem se nejvíc zapotil. Tady to bylo úplně na pohodu. 25 ztrát a to ani nevím, jsem si je možná postřílel sám, nebo nevím. Ale oni si neškrtli, ani ke mně nedošli. 231, 234. Pěkný, moc pěkný. Tak, získáno kouzelný předmět. Dobrodružství dokončeno. A co, to je všechno? Jsem čekal, že něco budou, nějaký fanfáry, rachejtle, nebo... Možná v dalším kole, ještě si dáme potom jedno kolo určitě. A ty už máš všechno, pokud se nepletu. Ne, ještě tady nezdolný. Tak tím pádem je to jednoduchý. Ty pojď zautočit rovnou na ten griffý hvost. To bychom měli zničit hned. S touhle armádou jsme úplně nesmrtelní teda. 11 000 je krásných, ale my to nepotřebujeme. Ale tohle to se mi líbí. Tohle se mi moc líbí, no. Tak. To bychom měli. A já ještě budu teda muset předat zkušenosti. Prý. A potřebuju tobě něco přidělat. Což bude určitě toto. S váma jsem velice, velice spokojen. Určitě budu chtít vás dva. A zbytek budeme pokračovat potom. Ale já budu chtít ještě tady vytvořit armádu. Že jako to je hodně, hodně špatný. A nebo to uděláme takhle. Čtyřikrát. A budeme tady dělat trpaslíky. Tady není zatím žádná armáda, která by mě mohla nějakým způsobem ohrozit. Projedeme ještě tyhle ty města. Jestli není někde potřeba něco stavět. Ale určitě. Asi tady jako nepotřebuju úplně nutně nic. Tady ano. Může být. Hradby a prachy.
Tady to klidně jaký rozšiř, ať to tam máme přichystaný. Ale tady můžeme taky dát vchodní stanici. Ale tady asi úplně nic. Jenom prach jedině. Jestli jsem tam teda nechtěl dělat něco jiného, ale myslím, že ne. Tak a všechny prachy jsme utratili. Dobrý, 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 dobrý. Tak, jak to tady vypadá s tebou? Ty už můžeš taky zautočit, takže pojď to tady oblehnout. Tak nic. Pulzak. Tak, kmen krvavé ruky taky zničen. Provincie je naše. Tohle to klidně hned zbourej. Tady dej peníze, tohle to rozšiř. Moc pěkný, Torku. Sice jsem teda tě úplně na moc věcí jako nepoužíval, jo, ale... Ale odved si taky dobrou práci, musím tě taky pochválit. Tak. Dáme kolo. Mě zajímá, jestli se bude něco dít za to, že jsme splnili ty dobrodružství, anebo na mě kašlou. 149. kolo, takže my se zastavíme na nějakých 150. Nevím, jestli tady to bude poslední díl, možná jako se s váma nějakým způsobem rozloučím a je možný, že třeba ještě něco natočím, ale myslím si, že úplně to nejzásadnější, jako jsme dokázali, no. Teď budeme vlastně drtit, hele, čtyři válka. Končili se mnou dohodu o neútočení, takže otázka času, kdy zautočí, ale nemají šanci. Já pokud tady udělám armádu, tak si absolutně neškrtnou. To budou papíroví zobáci. Oproti mně teda. Já jsem kanon, oni jsou lístek. Tak, nemá šanci. Tak, a les by měl být taky poražen. Fakt to vypadá, že jako nic se dít nebude, když jsem splnil ty dobrodružství. Tak, jsi poražen. Dobře ti tak. Nagrar v obležení. Kurnovi lovci, upíří hrabata. Mám všechno, ne? Tak škoda, no. To je admirál, ten mě moc nezajímá. Ale tady se na mě řítí hodně armád. Ale jelikož my jsme chytrý, tak my to uděláme úplně jednoduše. Jedna. Druhá. Aha, to už bych musel bojovat. Dobře, to už bych musel bojovat. Tak to si ještě tak dám. A ty pojď. Ty pojď sem. Jo, tady ještě je věžička. Já jsem chtěl jít na tu věžičku, že jo? Dobře, dobře, dobře. Dáme si ještě technologii. Královská stráž. Tady jsme to vlastně udělali kompletně, kompletně, kompletně celý. A tady jsme to sebrali už všechno. Ještě vlastně to poslední město a pak budou zničeni. On už zautočil, protože už jako...
nechápe, co se s ním stalo, že si žil, žil si 149 tahů prakticky v míru a přišel Patragon po 140. třeba 9. tahu a zničil ho. Bych byl pěkně naštvaný. Ale vypadá to, že... Jo, má ještě tady město. Bechafen, berem. Tak. A je to? Ještě žije? Trhlina, která vede, jo, my bychom ještě mohli do tohohle, no jo. No, hele, tady je Drycha. Ještě to asi balit nebudu, možná si dám ještě díl. Budu chtít alespoň vytvořit ještě tu armádu dole. Tady mezi tím asi budeme furt válčit s Nagarondem, ale ten by stejně měl být za chvíli kapu, protože Nagarond už je jakoby vytuněný, dalo by se říct. S Krombrindelem zabiju tady Jastru, pak zase sebereme Hák Graf. Tady ty dvě armády nám plují teda na Nagarond, ale máme tady Belegara, ten sám o sobě je dost silný, plus s hrdinama. Tady to budeme drtit s tou další armádou. Vršek máme chráněný a dole máme 10 milionů armád plus ještě další armádu stavíme. Takže tady jako taky ty ještěři to můžou zkoušet, ale já můžu vzít klidně 5-6 armád vrškem a sebrat Lahmy, sebrat ten Libaras, který jsem jim daroval. Můžeme rovnou tady tyhle ty věžce zničit. Ale myslím si, že už je asi zbytečný to úplně prodlužovat. My jsme dokázali všeho, co šlo. Co je tohleto? Jsou asi ty, jo. Tam bychom podle mě měli s Grombrindelem. Jasně. Grombrindel tady má dvě úkolové bitvy. Podmínky máme teda krátkou, dlouhou a rozhodný. A jediné, co nám chybí, tak je vítězství v dominanci. Což by bylo ještě na hodně dlouhou dobu. A myslím si, že jsme tady dokázali asi všechno a ukázal jsem vám úplně všechno, co tady je. Máte několik teda legendárních tady bitev neboli Malakovo dobrodružství. Čekal jsem, že mi to ukáže něco, že jsem splnil fanfáry, achievementy nebo něco. Bohužel nic se mi neukázalo. Ale máte tady dračí zkázu, ničení hruzotřasů, goblinní monstrozita, zabiják upíru, hněv lesa, pouštění žilou a skavenská intrika. Ta byla jedna z nejtěžších. Je možný, ale nechci říct, jo. Je možný, že to je opravdu poslední díl, ale je možný, že ještě nějaký díl přibyde. I tak bych vám moc krát chtěl poděkovat za sledování celé této série, za všechny ty díly, že jste sledovali, komentovali a že se vám to líbilo. Doufám, že jsem vám ukázal tak nějak všechno. Vidíte sami, že máme 82 000 příjem, 5 000 zlaťáků, teď už bych konečně mohl utrácet i za to oblečení po tolika. A vlastně tady máte vlastně ten věk zúčtování, když splníte, získáte armádu, kterou můžete na nějakých 12 až 15 kol využít, plus vám to dává nějaký pozitiva samozřejmě. 100% vládnutí plus 5 růst, 50 náklady na údržbu pro urovnávače záští, všechna vojska vyvolá dočasnou armádu a tak dále. Aktuální odměna vládnutí 5 růst, náklady a vyvolá dočasnou armádu. Myslím si, že Malaka je super postava. Škoda, že není spíš tak ten zabiják na blízko, ale jako střelec je fantastický, vy co to máte rádi. Začátek je těžký, pokud ho zahrajete o něco lépe jak já, tak to zvládnete úplně jako s prstem v zadku a myslím si, že se nám to povedlo. Rozhodně zautočte hned na ty krysy, zbavte se jich co nejdřív,
a pak už to jen půjde. Tady můžete, Kukínko daroval města, nebo že by je daroval, já jsem si to radši zabral pro sebe. Za začátku trošku rebelství, pak už ale tady nebylo nic, co by mě úplně jako trápilo. Hele, je možný, že fakt musíme splnit jakoby úplně všechny tyhle ty úkoly na to, aby jsme to měli úplně splněný. No, těžko říct. I tak jsme to prostě odbojovali. Mějte se hezky, ještě jednou díky moc. Jsem rád, že se vám to líbilo, mě to strašně bavilo, možná proto si ještě natočím nějaký díl, ale tadle to by mělo být za mě úplně všechno, co se týká k Malakajovi. Nám se bude blížit nová série, chtěl bych vyzkoušet Nuln, tak uvidíme, jak to tady bude probíhat, ale trpaslíci, to je moje, ty prostě zbožňuju. Mějte se hezky a zase někdy u dalšího dílu nebo u další série. Ahoj.